Ahoj, vítám vás u nového videa. V dnešním a asi dalších 5 videích se budeme pohybovat v oblasti Velkých Karlovic. Všichni teda říkají, že nic neroste, ale já věřím tomu, že nějaký houby najdem a něco určitě natočím. Protože nikdy se ještě nestalo, aby jsme přijeli do Karlovic a nenašli ani houbu. Jak vidíte, tak už cestou se nám podařili najít nějaký úlovky, jako například hřiby, kolodě nebo polosíčkovaný, přesně nevím, co to bylo. Jinak taky křemenáče březový, ty můžete vidět momentálně. A u chaty na nás čekal dokonce sírovec žluto-oranžový. Takže už jsem na cestě do lesa. Vůbec nevím, jestli něco najdu, protože říkají, že nic neroste. Dívejte. Byl tento pohled. Neznám hezčí prostředí. Vezmeme to tady nejdřív kolem potůčku, kde bude největší vlhko. Koukám, že je docela mokro. Ale pršelo zrovna před chvilou, tak nevím, jestli tady pršelo ještě předtím. Máme je hezky zelený. Vypadá to trošku nadějně. Tady první houba. Nějaká ožraná holubinka to vypadá. Ty si nebudu až tak všímat. Vždycky bývá plno různých hub, tak nevím. Vůbec nic tady nevidím. Tady je něco, jak koukám. Něco zase úplně ožranýho, červavýho. Nebyl to hříbek? No, byl to hříbek. Ale ten už je úplně vyžraný. Tak ale něco tady vyrostlo. Tady koukám se ještě nějaký houby. To nevím, co je. Takže, jak si nebudu nějak všímat. Ale jo, tak aspoň hříbek tady. Teď mám tady takovou holubinku. Ochutnal jsem ji a chuť má celkem dobrou, takže ji vezmu a snad mi ji někdo určí. Takže tak, víc vám k tomu asi neřeknu. Dívejte. Cestou jsem narazil na první hřibovitou houbu, která by se asi ještě dala vzít. Je to hřibkovář, sice okousaný, ale co už naděláme, lepší jak nic. Tak jsem byl obhlídnout své kozákoviště, nicméně vůbec nic tam nebylo. A když nic není tam, tak je to fakt hodně špatný. A tady je starý kotrč, nevím jaký, ale asi kadeřavý. A jinak fakt bída, protože skoro žádný houby. No tady podél potůčku. Podařilo se mi narazit na mladou krásnou holubinku. Trošku bych si tipnul holubinku na modralou, tak uvidíme. Ježiš, to je krásná, takový jsem si přál. Ještě tady ve společnosti jiných hub, to nevím, co je zač, ale toto je parádní. Koukám, že má pružný lupeny. To je podle mě na modralka. Dívejte, mám tady nádherný holubinky tmavolemý, který voní po marcipánu.
Teď si úplně nejsem jistý, jestli jsou jedlí nebo ne. Každopádně jich tady celkem dost. A je to právě ta hlubinka, kterou jste mohli vidět i ve videu z Čech. Po dlouhý době mám modráka. Tady se tak hezky skrývá pod mechem. Jinak už se to docela začíná rozjíždět. Ostatní už taky mají pěkný kousky. Spíš nádherný. Je tady hodně holubinek. Natáčím po dlouhý době. Vlastně už je docela šero. Zkusili jsme jedno nové místečko, kde jsme ještě nebyli. A já pořád nacházím jenom tyhle holubinky. Ještě jsem našel jednoho starého velkého praváka. Ještě jedno malinkýho. Tady ho máme. Takže tak. Košíček malinký je naplněný. Takže tohle už bude pro dnešek všechno. Byla to celkem bída, ale s košíčkem jsem spokojený. To je lepší než nic. A teďka vám teda ukážu ještě slibované úlovky ostatních.